A tým přerovských hokejistů má za sebou druhý zápas v rámci turnaje Super Cup. Opět vyhrál 5-2, tentokrát porazil tímto výsledkem slovenskou Nitru. Dvěma trefami k tomu dopomohl útočník Daniel Indrák. Danieli, gratuluji k vítězství. Jak byste utkání s Nitrou zhodnotil? Děkuji. Myslím si, že hráli jsme, řekli jsme si, co budeme hrát a pak jsme to plnili. Snažili jsme se hrát jednoduše, i když chvilkama nás soupeř přehrával, ale my jsme si plnili, co jsme měli. Hráli jsme obětavě, bojovali jsme a vyhráli jsme. No, padly nám tam nějaký góly, 5, což je na nás docela dost, takže jsme to nějak ubránili a vyhráli jsme. Po druhé v Super Cupu výsledek 5-2. Stává se z toho takový tradiční přerovský výsledek? No, to já bych popravdě bych ani nevěděl, že to, nebo jakoby nespojil bych si to, že včera to bylo taky 5-2. Takže jestli to je tradiční výsledek, tak to uvidíme zítra. No. Jak kvalitní konfrontace to byla se soupeřem ze slovenské extraligy? Jak vás prověřil? Jo, určitě oni byli hodně brusliví, hráli hodně agresivně, hodně do těla, což ne, že na to bychom nebyli zvyklí, ale není to tak běžný tady v Česku a myslím si, že jsme se s ním popasovali docela dobře, když jsme tam měli hodně mladších kluků, hodně nás bylo jako menších kluků a myslím si, že jsme to zvládli dobře jak fyzicky, tak herně a ustáli jsme to. Nitra v prvním zápase Super Cupu, ve svém prvním zápase Super Cupu porazila extraligový Zlín. S vámi nicméně prohrála, i když ta sestava nebyla z její strany úplně stejná. Myslíte si, že tam mohlo třeba dojít k nějakému podcenění, když věděli, že nehrají proti týmu z české největší soutěže? To si nemyslím. Já si myslím, že ta Nitra hrála dobře. Měli chvilkama, měli jako fakt, hlavně v té druhé třetině, nás tam hodně tlačili. A Nemyslím si, že by nás podcenili, myslím si, že hráli dobře a že my jsme to ubránili, nějak jsme to upláceli, ale jako nemyslím si, že by to bylo zase, že vyloženě my bychom nic nehráli, jako prostě jsme si plnili, co jsme chtěli a vyhráli jsme. Otevřel jste skóre utkání, když jste proměnil nařízené trestné střílení po faulu na svou osobu. Udělal jste to samé, co jste chtěl udělat i při tom úniku, při kterém jste byl faulován? No, neudělal, ten únik byl vlastně z druhé strany a tam při tom úniku, já prostě nevím, co, byla taková improvizace, jako když, je to něco jiného, když ujedeš jako v zápase přímo, tak nad tím moc nepřemýšlíš a když jedeš na les, tak máš víc času na přemýšlení, takže v tom úniku to byla spíš taková improvizace. A při tom druhém gólu, kdy konec konců jste taky čelil v podstatě osamocený brankáři, tak tam jste improvizoval, nebo tam to improvizace nebyla vzhledem k tomu, že to právě bylo v průběhu zápasu, nikoli při trestném střílení? Tak tam hlavně Ondra Ševčík, to prostě, to co tam udělal, to prostě bylo hodný hráče kvalit mezinárodního hokeje a já už jsem pak jenom jel sám na bránu a prostě taky to byla improvizace, no, prostě jsem to vystřelil, jako nebylo to nic natrénovaného, nic vymyšleného. Slyšel jsem tady zakašlání, asi se tady zaprášilo, nicméně můžete blíže specifikovat, co je hodné hráče mezinárodního hokeje a co udělal právě váš spoluhráč Ondřej Ševčík? Tak hlavně ten jeho přehled v té hře, to je prostě neskutečný, ještě ta jeho střela od modré, to kolikrát jako to nechceš schytat prostě a prostě dokazuje, že je tu oprávněně, no. V posledním zápase turnaje Super Cup vás čeká extraligový Zlín, kterému máte co vracet, protože loni v Mio Aréně při turnaji Generali Česká Cup jste mu podlehli vysoko 0-6. Je to výzva, je to motivace oplatit Zlínu tuto porážku i třeba z toho důvodu, že zítra ve čtvrtek vám stačí jediný bod k tomu, abyste si zajistili celkové prvenství na domácím turnaji? Určitě tak budeme chtít vyhrát, nehledě na to, jestli nás loni porazili nebo ne, prostě a to, že stačí jeden bod, to je takový zrádný, takže my normálně si prostě půjdeme pro to, aby jsme to vyhráli, ten zápas za 3 body a uvidíme, jestli se to povede nebo ne. Byl to zároveň váš druhý zápas v nových dresech, jak se vám ty dresy líbí? Jo, mně se líbí se mi, jak je tam ta změna, jak je to tam, ty rukávy jsou vlastně trošku jiný, takže jo, mně se to líbí. Převzal jste číslo po Mikuláši Zbořilovi, 12. Proč zrovna toto číslo? Já jsem měl 12 vlastně odmala, když jsem hrál, až já nevím, někdy do 16 let. A pak vlastně, když jsem
přišel tady do Ačka, tak ho měl Mikuláš Zbořil. A nebylo to kvůli tomu, že to byl Mikuláš Zbořil, ale bylo to prostě kvůli tomu, že jsem měl odmala, tak jsem si chtěl to vzít. Ještě přišel vlastně Kuba Herman, který hraje se 71, tak jsem prostě řekl, že jsem mu tu 12 a dal jsem si ho.